snídanou. Nažení čistého lidu. To nezná hranic. Jubilejní desátá poprava nápadníka. Předsedil se žení. Hladce panenské princezně. Tak jako před 35 lety. Poprava troufalce. Jak se jmenuje? Ale Barnaková. Tak hloupá přece nejste. Tak jak se jmenuje? Já nevím. Ženská. Mějte rozum. Jeden nebo druhý. Ten váš už je starý. Ten nevydrží. Barnaková. A nebo druhý. Ne, to ne. No, tak jak se jmenuje? Už to víte. Ještě ne. Mlčí. Žuvení. Přiveď ho. Nechal tu a zmys. Je jasno. Vrátíme sama. Ven! Tak, ty jsi tu, Rando. Tváříš se jako dítě. Cože? Takhle se tváří na smrt vytěšené děti, když mají dělat, se nebojím. A ty se nebojíš? Já už nemám co ztratit.